Výroba koksu v třineckých železárnách byla zahájena v druhé polovině roku 1873. Narůstající potřeba koksu pro vysoké pece si po druhé světové válce vyžádala vybudování nových koksárenských výrobních kapacit. Ty byly uváděny do provozu postupně od roku 1962 na levém břehu řeky Olše. Od roku 1982 byly v prostorách tzv. Nové koksovny provozovány 4 koksárenské baterie. V 90. letech po přehodnocení spotřeby koksu v třineckých železárnách bylo rozhodnuto o utlumení výroby koksu a koks se současně vyrábí na 2 koksárenských bateriích. Výroba surového železa v Třinci je založena na provozování vysokých pecí. Pro výrobu surového železa jsou zapotřebí 3 základní suroviny: železná ruda, vápenec a koks. Koks plní ve vysoké peci funkci paliva, redukčního činidla a tvoří nosnou kostru, která umožňuje průchod procesním plynům přes vysokou pec. Proto jsou kladeny vysoké požadavky na kvalitu vyráběného koksu. Od roku 1995 jsou v Třinci v provozu 2 koksárenské baterie. Jejich poslední modernizace proběhly v letech 2011 a 2016. Výrobní kapacita obou baterií je 700 000 tun koksu ročně. Koksovna se organizačně dělí na tyto střediska: uhelná služba, koksárenské baterie, chemie a údržba. Středisko uhelná služba zajišťuje vykládku uhlí z železničních vagónů, dopravu, skladování a homogenizaci uhlí v zásobnících, mletí jednotlivých druhů uhlí, přípravu uhelné směsi pro koksárenské baterie dávkováním jednotlivých druhů uhlí, přípravu sušeného mletého uhlí pro vysoké pece, sušení prachového koksu, zkoušky uhlí na poloprovozní koksovací peci. Uhlí se přiváží na koksovnu v železničních samovýsypných vagónech. Skládá se na 2 vykládacích jámách, rošty se propadá do podzemních zásobníků. Odtud se podavači a pásovými dopravníky dopravuje do 12 skladovacích betonových zásobníků na kryté skládce s kapacitou 3000 tun každý. Jednotlivé druhy uhlí jsou skladovány a mlety selektivně. Ze zásobníků pomocí vyhrabovacích vozíků je ze spodní části krytých skládek uhlí vybíráno a následně pásovou dopravou přepraveno do mlýnice uhlí. Vlastní mletí probíhá na 5 kladivových mlýnech poháněných elektromotory. Jednotlivé druhy uhlí jsou mlety na zrnitost 90% pod 2,5 mm. Mleté uhlí je dopravováno do 18 druhových betonových zásobníků, z nichž každý má kapacitu 300 tun. Ve spodní části každého druhového zásobníku je vynášecí pás. Řízeným vybíráním jednotlivých druhů uhlí z jednotlivých zásobníků dochází k dávkování jednotlivých druhů uhlí, čímž se vytváří požadovaná uhelná vsázka. Dávkování jednotlivých druhů uhlí se provádí na společné váze. Složení uhelné vsázky je tvořeno podle požadované kvality koksu. Podle potřeby je vsázka vlhčena vodou. Uhelná vsázka je pásovými dopravníky dopravena na uhelnou věž se skladovací kapacitou 2000 tun. Uprostřed věže je k dispozici i 100-tunový zásobník pro možnost provádění komorových zkoušek. Celý proces přípravy uhelné vsázky řídí operátor z velínu uhelné služby. Jednotlivá pracoviště jsou už v bezobslužném provedení. Pro potřeby vysokých pecí je na technologii PCI připravováno jemně mleté a sušené uhlí, které je foukáno do vysokých pecí. Uhlí je dopravováno na PCI pásovou dopravou skryté skládky. Na PCI se provádí mletí uhlí ve vertikálně válcovém mlýně s mlecí kapacitou 45 tun za hodinu. Sušení se provádí pomocí horkých spalin z vysokopecního plynu, které jsou přivedeny do mlýna. Jemné částice uhlí o velikosti 90 mikronů a vlhkosti pod 1,5% jsou spalinami vynášeny z mlýna a zachytávány na tkaninových filtrech. Z nich padají do zásobníku prachového uhlí. Prachové uhlí je dopravováno ze 2 injektážních nádob na každou vysokou pec. Dopravním médiem je tlakový dusík. Podle potřeby si obsluha vysokých pecí dávkuje množství uhlí sama.
Technologie PCI, mletí a sušení, je řízena obsluhou z velínu pomocí počítače. Suché a jemně mleté uhlí je nebezpečné, ve styku se vzduchem může vytvořit výbušnou směs. Proto je technologie PCI vybavena dusíkovými zásobníky pro dopravu a inertizaci zařízení. Podle potřeby kyslíkokonvertorové ocelárny se na sušičce koksu suší prachový koks. Pomocí horkých spalin ze zemního plynu se v rotační bubnové peci snižuje jeho vlhkost pod 1,5 %. Pro stanovení vlastností uhlí slouží přístroje v laboratoři a poloprovozní koksovací pec. Laboratoř je vybavena řadou přístrojů pro zjišťování chemických a koksotvorných vlastností uhlí. Pro zjištění, jak se budou jednotlivá uhlí nebo jejich směsi chovat během karbonizačního procesu v komoře koksárenské baterie, slouží poloprovozní koksovací pec. Středisko koksárenské baterie se zabývá výrobou vysokopecního koksu. Koksárenské baterie zajišťují výrobu koksu, třídění a dopravu koksu na vysoké pece a prvotní zpracování koksárenského plynu a jeho produktů. V Třinci pracují 2 koksárenské baterie označené čísly 11 a 12. Každá má 72 komor. Koks se vyrábí zahříváním upěchované uhelné vsázky v jednotlivých komorách bez přístupu vzduchu. Při teplotách v topných kanálcích kolem 1285 stupňů Celsia, takzvanou vysokoteplotní karbonizací uhlí. Koksárenská baterie je vyzděná ze žáru vzdorného zdiva, dynasu a šamotu. Každá komora má tyto rozměry: délka 12,6 metrů, výška 3,6 metry, šířka 45 cm. Uhelná vsázka v koksárenské komoře je ze 2 stran po délce zahřívána teplem přes žáruvzdorné zdivo topných stěn. V topných stěnách se spaluje směs vysokopecního a koksárenského plynu. Do komory se zasouvá z boku přes otevřené dveře upěchovaný uhelný hranol o objemu 16,5 metrů krychlových uhlí, to je 17,5 tuny uhlí. Po ukončení karbonizačního cyklu po 21,5 hodiny se vytlačí 12,3 tuny žhavého koksu. Cyklus výroby koksu na bateriích začíná nabíráním uhelné vsázky na výtlačný a pěchovací stroj z uhelné věže. Pomocí dávkovačů a pěchovacích kladiv se upěchuje uhelný hranol v pěchovací bedně. Cyklus vytlačování a obsazování dané komory začíná po uplynutí koksovací doby, najetím všech obslužných strojů na osu komory, odstavením komory od předlohy a otevřením stoupačky, čištěním stoupačky ježkem od mechanických nečistot, otevřením dveří komory na strojní i koksové straně. Na koksové straně najetím vodícího a hasícího vozu. Na vodícím vozu se na komoru najede s vodící vanou, která umožňuje vytlačování žhavého koksu přes vodící vůz na hasící vůz. Vytlačení žhavého koksu z komory je prováděno výtlačnou tyčí, výtlačným a pěchovacím strojem. Žhavý koks je schlazen pod hasící věží, kde je skrápěn vodou. V kolejšti hasícího vozu je umístěna kolejová váha, která váží hmotnost plného a prázdného hasícího vozu. Tak máme přehled o výtěžnosti koksu z jedné vytlačené komory. Uhašený koks je vyklopen na dohášecí rampu, kde se koks dochladí a odpaří přebytečná voda z hašení. Hasící vůz a rampa pracuje v bezobslužném provozu. Po vytlačení komory provede výtlačný a pěchovací stroj a vodící vůz vyčištění blán dveří a dosedacích ploch na rámech. Vodící vůz uzavře dveře komory. Převáděčem se propojí mini stoupačky, obsazované a odsávací komory. Ze strojní strany se přistaví k rámu komory ekoplenta. Obsazování komory se provádí zasunutím uhelného hranolu do komory při spuštěné hydroinjektáži, která odsává vznikající plyny. Vrchní část hranolu je srovnávána válcem a skrápěna vodou. Komora je obsazena po úplném zasunutí hranolu do komory a uzavření pecních dveří. Na stropě jsou uzavřeny mini stoupačky. Obsazená komora je připojena k předloze a je zastavena hydroinjektáž. Při karbonizačním procesu vzniká surový koksárenský plyn, který odchází z komor stoupačkami vybavenými vodními uzávěry. V
koleně stoupačky je plyn prudce schlazován nástřikem čpavkové vody na teplotu 90 stupňů Celsia a vstupuje do předlohy. Prudkým schlazením se z plynu vyloučí dehet, který je spolu s čpavkovou vodou dopravován do odlučovačů dechtu na hrubé kondenzaci dechtu. Zde se dělí dehet od čpavkové vody na základě rozdílné hustoty a viskozity. Dehet je v pravidelných intervalech odčerpáván na chemickou část koksovny k dalšímu zpracování. Odlučovače dechtu jsou vybaveny vyhrabovacím zařízením na odstraňování hrubých pevných a dechtovitých nečistot, které jsou čerpadlem dopravovány k recyklaci na uhelnou věž do uhelné vsázky. Součástí koksárenských baterií je hrubá a jemná třídírna koksu. Koks z rampy je dopraven na hrubou třídírnu koksu k třídění na roštových třídičích s otáčivými roštnicemi. Zde dochází k oddělení metalurgického koksu nad 35 mm, který je pásovou dopravou dopraven na vysoké pece. Koks, který propadne roštnicemi, je dopraven pásovou dopravou na jemnou třídírnu koksu. Zde je na rezonančním třídiči vybaveném síty požadované okatosti tříděn na frakce prach, hrášek, ořech 1 a ořech 2. Vzniklé frakce padají do zásobníků, odkud jsou nakládány do vagónů. Frakce ořech 1 je řízeně dopravována pásovou dopravou na vysoké pece. Odprašovací stanice koksové strany slouží k čištění vzdušniny vzniklé při vytlačování koksu. Vzdušnina, která obsahuje drobné částice prachu, je odsávána přes otvory ve spodní části vodícího vozu. Je přivedena odprašovací předlohou k látkovým filtrům, na kterých se zachycují prachové částice. Zachycený prach je skladován a expedován k dalšímu zpracování v třineckých železárnách. Koksárenská baterie je vytápěna spalováním směsi vysokopecního a koksárenského plynu se vzduchem. K využití tepla spalin se používají regenerátory vyzděné žárůvzdorným zdivem. Proto je topení baterie rozděleno na dvě strany, které se v pravidelných cyklech střídají. Polovina regenerátorů se ohřívá horkými spalinami a ochlazené spaliny jsou vedeny do komína. V druhé polovině se předehřívá topný plyn a vzduch, který se dále spaluje v topných stěnách mezi komorami. K ovládání topení slouží reverzační měnící zařízení, takzvaný vrátek, které v pravidelných časových cyklech překládá topení z jedné strany na druhou. Řízení topení probíhá ve velíně operátorů vytápění. Každou směnu se provádí měření teplot v kontrolních kanálcích. Na základě vyhodnoceného měření se koriguje množství plynu a vzduchu přivedených do topných stěn. Středisko chemie zajišťuje čištění koksárenského plynu, čištění koksárenských vod, výrobu černouhelného dechtu, výrobu benzolu, výrobu síranu amonného, výrobu kyseliny sírové a výrobu žádná celá 8 megapaskalové páry. Koksárenský plyn je z předloh koksárenských baterií odsáván turboodsávačem a pomocí potrubního rozvodu dopravován na chemii. Koksárenský plyn o teplotě 80 stupňů Celsia vstupuje na primární chladiče, kde se ochladí nepřímo vodou na teplotu 21 až 24 stupňů Celsia. V provozu jsou vždy dva chladiče, třetí je v záloze. Ochlazením koksárenského plynu vzniká dechtový kondenzát, což je směs čpavkové vody a dechtu, která se odvádí přes vodní uzávěr do kondenzátního odlučovače, takzvaného kokoru. Aby nedocházelo k zanášení primárních chladičů pevnými dechtovitými úsadami, jsou tyto skrápěny dechtovým kondenzátem. Koksárenský plyn pokračuje do elektrostatických odlučovačů dechtu, kde se pomocí vysokého napětí odlučují kapičky vody a dechtu. V provozu je vždy pouze jeden, druhý je v záloze. Zachycené kondenzáty se odvádí přes vodní uzávěr do kondenzačního odlučovače. Pro ochranu elektrostatických odlučovačů dechtu proti zabránění exploze při zvýšeném obsahu kyslíku v koksárenském plynu je provozován kontinuální analyzátor kyslíku. Koksárenský plyn je dále přiveden na turboodsávače koksárenského plynu. Ve strojovně turboodsávačů jsou umístěny 3 stroje. Jeden je vždy v provozu, druhý je okamžitý záskok a třetí bývá opravován.
případě výpadku elektrické energie je pohon turbodmychadla zajištěn parní turbínou pomocí 1,8 megapaskalové páry. Množství odsávaného plynu je regulováno regulační klapou. Celé plynové potrubí od koksárenských baterií přes primární chladiče, elektroodlučovače dechtu až po turboodsávače je v podtlaku. Na výtlačné straně turboodsávače je udržován přetlak. Koksárenský plyn je přiváděn přes předehřívač do sytiče čpavku, kde neutralizací čpavku kyselinou sírovou vzniká síran amonný. Vznikající krystaly síranu amonného se hromadí ve spodní části sytiče. V provozu je vždy pouze jeden sytič, druhý je v záloze. Matečný louh z krystaly je čerpán ejektorem do odstředivky, kde dochází k oddělení krystalů od matečného louhu, který se vrací do sytiče. Odstředěné krystaly síranu amonného jsou trubkořetězovým dopravníkem dopravovány do skladu. Vyrobený síran amonný je expedován nákladními auty. Síran amonný je v zemědělství používán jako hnojivo obsahující amonný dusík. Koksárenský plyn zbavený čpavku je přiveden do koncového chladiče, kde se ochlazuje na teplotu 28 stupňů Celsia. V provozu je vždy jen jeden, druhý koncový chladič je v záloze. K zamezení vzniku úsad v chladiči a tím jeho ucpání je chladič skrápěn kondenzátem s přídavkem pracího oleje. Kondenzáty jsou odvedeny přes sběrnou nádrž do kondenzačního odlučovače. Koksárenský plyn je dále přiváděn na absorpční pračky benzolu, kde pomocí pracího oleje dochází k vypírání benzolu z koksárenského plynu. Ze 3 praček jsou v provozu vždy 2, třetí slouží jako záloha. Nasycený prací olej benzolem je čerpán na benzolovou destilaci. Na benzolové destilaci je nasycený prací olej zahříván soustavou výměníků tepla a parních ohřívačů. Horký olej je přiveden do odháněcí kolony, kde pomocí stripovací vodní páry dochází k destilaci benzolu. Vyrobený benzol se skladuje v nádržích a postupně se expeduje v železničních cisternách. Odehnaný prací olej se skladuje v nádrži a z ní se postupně přečerpává zpět na absorpci. Koksárenský plyn vstupuje do odsiřovací pračky, kde pomocí potašových roztoků dochází k vypírání syrovodíku. Nasycený potašový roztok je shromažďován v zásobníku nasyceného potaše a je regenerován v odháněči. Při regeneraci se využívá teplo chladící vody z primárních chladičů a sníženého tlaku dosahovaného vývěvou. Uvolněný syrovodík je odsáván vývěvou a spalován ve spalovací peci na oxidy síry s přebytkem vzduchu. Při spalování vzniká velké množství tepla, které slouží k výrobě žádná celá 8 megapaskalové páry, která je využívána na chemické části koksovny. Spaliny jsou vedeny do reaktoru na 2 vrstvy katalyzátoru. Teploty v reaktoru jsou regulovány okruhem tekuté soli. Ochlazením spalin pomocí vzduchu v kondenzátoru vznikají v procesním plynu kapičky kyseliny sírové ve skleněných trubkách. Zbytkový plyn je naředěn vzduchem a dále veden do komína. Vyrobená kyselina sírová stéká do kyselinového okruhu, kde se shromažďuje, nařeďuje na požadovanou koncentraci a čerpadly se dopravuje na čpavkárnu k výrobě síranu amonného. Takto vyčištěný koksárenský plyn opouští koksovnu. Je dopravován do plynové sítě třineckých železáren, kde slouží v jednotlivých hořácích jako topné médium. Dehet vznikající při karbonizačním procesu z uhlí v komorách koksárenských baterií je po prvotním oddělení dechtu v hrubých odlučovačích dechtu na hrubé kondenzaci čerpán na jemnou kondenzaci dechtu do rozdělovací nádrže. Při dalším ochlazování a čištění koksárenského plynu vznikají na jednotlivých agregátech chemie kondenzáty čpavkové vody s obsahem dechtu. Ty jsou svedeny do sběrného kondenzačního odlučovače dechtu. Z kondenzačního korábu se pomocí vyhrabovacího zařízení odstraňují mechanické úsady, které se recyklují do uhelné vsázky. V rozdělovací nádrži se odděluje dehet od čpavkové vody na základě rozdílné hustoty. Dehet přepadá do jednoho ze 4 dechtojemů.
Po naplnění se tento odvodňuje a postupně expeduje v železničních cisternách. Čpavková voda přepadá do 2 čpavkojemů a přečerpává se na úpravnu koksárenských vod k dočištění. Na úpravně koksárenských vod je čpavková voda dočišťována filtrací na pískových filtrech od dechtovitých a mechanických nečistot. Dále se čerpá na odháněč čpavku, kde se zbavuje volného a pevně vázaného čpavku. K odehnání čpavku se používá vodní pára a roztok louhu sodného. Filtrovaná a odčpavkovaná voda se shromažďuje v akumulačních nádržích na fenolce. Na území koksovny se nachází 8 akumulačních nádrží s kapacitou 4x800 a 4x250 metrů krychlových. Po naplnění každé nádrže se odebere vzorek pro zjištění čistoty vody a provedení analýzy vzorku v laboratoři. Po vyhodnocení výsledku laboratoře se voda řízeně vypouští potrubím na městskou čistírnu odpadních vod k biologickému dočištění. Pro případ odstávek nebo havárií jsou na území čistírny odpadních vod v Třinci pro potřeby koksovny vybudovány další 2 akumulační nádrže o objemu 2x1600 metrů krychlových. Na koksovně je velká potřeba chladících vod. Všechny chladící okruhy na koksovně jsou uzavřeny a svedeny na gradovnu do chladících věží. Věže jsou osázeny umělohmotnou výplní a ventilátory. Voda je automaticky doplňována v bazénech a chemicky ošetřována. Voda je čerpána čerpadly do jednotlivých chladících okruhů. Na chemii jsou 2 hermetizované nakládací stojany pro nakládku vyrobeného benzolu a dechtu do železničních cisteren. Všechna místa vzniku tuhých znečišťujících látek jsou vybavena výkonnými odsávacími jednotkami s tkaninovými filtry. Odprašovací jednotky zachycují pevné částice v tkaninových filtrech a ty jsou vráceny do výrobního procesu. Všechna místa vzniku plynných exhalací jsou hermetizována. Jako hermetizační médium je používán plynný dusík. Všechny nádrže, zásobníky a důležitá zařízení, kde mohou vzniknout úniky kapalných látek, jsou umístěny v nepropustných záchytných vanách. V pravidelných intervalech je na nich prováděna zkouška těsnosti. Všechny odpadní dechty a látky znečištěné dechtem jsou na koksovně recyklovány do uhelné vsázky. Na koksovně nevznikají žádné velkoobjemové odpady. Místa vzniku maloobjemových odpadů jsou vybavena nádobami na jejich sběr. Odpady jsou pravidelně sbírány a tříděny. Středisko údržba zajišťuje operativní odstraňování poruch, zámečnickou i elektroúdržbu. Zajišťuje jednotlivé náhradní díly i celá zařízení. Provádí pravidelné inspekce a revize technologických zařízení. Spolupracuje na aktualizacích včetně projektování dokumentací. Připravuje technické podklady pro výběrová řízení v rámci oprav. Koordinuje práci cizích firem. Velíny jsou vybaveny počítačovou technikou pro řízení procesů. Zaměstnanci mají pomocí počítačů přehled o všech nejdůležitějších ukazatelích z pracovišť. Pro zlepšení pracovního prostředí byly velíny vybaveny klimatizací a sociálním zařízením. Mistři a vedoucí pracovníci pracují s informačním systémem, do kterého jsou kontinuálně přenášeny informace z laboratoří, koksárenských baterií, uhelné služby i chemické části koksovny. Tento informační systém je úzce propojen s vizualizačním programem InTouch, který pomáhá sledovat, kontrolovat a řídit všechna pracoviště koksovny. Pro zlepšení komunikace a dobrý přenos informací slouží na každém středisku školící místnost, vybavená výpočetní technikou, propagačními a názornými materiály. Koksovna plní integrované povolení koksochemické výroby v Třinci, včetně nařízení ostatních státních orgánů. Je v souladu s platnými dokumenty BAT a BREF. Koksovna je plnohodnotnou součástí komplexu prvovýroby v třineckých železárnách. Třinecká koksovna prošla během posledních let rozsáhlou rekonstrukcí, modernizací a ekologizací. Došlo tak k významnému snížení emisí do ovzduší a do odpadních vod
a zlepšilo se životní prostředí nejen v třineckých železárnách, ale i v Třinci a jeho okolí. Díky svému technickému vybavení se dnes může třinecká koksovna srovnávat s nejlépe vybavenými koksovnami nejen u nás, ale i v Evropě.